Tak, co? Hardanger Fjord. A ten nejdelší na světě? V tom Grónsku? 350 km. Scoresby Sund. Scoresby. Nejhlubší jezero? Horný dál Svatne. Jo, ale nebudeme to číst, Marcelko. To je trochu podúroveň, ne? Při zkoušení číst tahák. Já bych jí dal poznámku. Ne, já bych ji pochválila, že si vůbec udělal tahák. No, já bych si radši pozval rodiče do školy, teda. Přesně tak, jo. Tahák zabavím a předám rodičům. Tak, nejdelší řeka. 600 km. Glomma. Jo. 600 km. Největší ledovec. Klaudie neodpovídá. Největší ledovec, jo. Největší. To jsme už taky říkali. Vždyť jsme tam. Jo. No. Tak jsme to tam vyrábali. Tam ty drahý pohledy, Martin. No, ale tak to byly jenom 2 ledovcový splazy, já se ptám na celý ten ledovec, jako jo. No. Důchodcovský ledovec. No ne, tak to je jeden z těch splazů, já se ptám na celý ten ledovec. No, a tak to je důchodcovský, jako celkově. No, on celkově důchodcovský až tak není, no. Joste. Joste Dalsbrand. Just teda. No, tak tady ještě to si musíte zopakovat, jo. tak Abyste u písemky uspěli. Závěrečný test. Tak, přesně tak. No. Nejvyšší bod? Galopigen. 6, 9. Jo, já tomu teda říkám, já to teda vyslovuju špatně, jo, jako tam, protože to O je tam přeškrtý, takže správně úplně by to bylo Galepigen, jo. Ale zase už jsem slyšel Nori to číst úplně jako, úplně jinak, jako jo, jakože, já nevím, neumím to napodobit, jo, prostě. A na pohledu jsem viděl 2, 4, 6, 9 a na mapě 2, 4, 7. No, o tom už jsme se bavili, jo, o těch výškách. Nevyrušuj. Největší jezero? Jezero. Ne, zaprvé Klaudie neodpovídá, a Mjosa. taky nebude odpovídat špatně a má to ostatní. Mjosa. Měsa, jo. Jarek má jedničku. 362 km čtverečních. Nejužší místo? 6 km. Jižně od severního. Od Užl. Jižně od Narvíku. A nejširší místo? U Lillehammeru to by měl. Nějak 400. 430 a severně od Lillehammeru, tak. Ten největší vodopád, jak říkám, prostě, oni tady asi měří prostě čistý pád vody, no, 260 metrů, na jihu Jotunheimenu, jmenuje se Vetisfossen. Jo, Vetisfossen. Nejdelší silniční tunel, tam kam jedem. No, on se tak sice nemenuje, ale jmenuje se Lærdal. Psáno Lærdal. Jo, když prostě máme k dispozici jenom naše písmena, tak LAE, a jinak je tam proto znak, jo, tak je to spojený AE. A měří? 34. 24. No, jenom 10. 24, Jo. Nejdéle vládnoucí monarcha. No, Harald, krásný. Krásnou lesí. Ano, správně. Ano, krásnovlasý. A pamatuješ si ještě jak dlouho Alvido kdy? Hodně dlouho, 60. Ne, 59. 60 jsem říkal. Ale to jsem ještě 872 až 931. Tak jo, ten největší zaměstnavatel, co jsem říkal před chvilkou, to si ještě možná nepamatujete. Aker, správně, Marcelka, výborně. Ale ona to snad nečte, když jsem jí vyzval k tomu, ať schová tahák, ne? Jo. Ne? Podloudně Jo, to vidíš to. Sleduj to tam, Tak jo. hacker jsem si přečetla, no. To je fakt úroveň. To školství.
Pak má to no, školství k taky. něčemu vypadá. Tak. Paní učitelka si píše tahák. Jsi paní učitelka. Tak to je vrchol, to jsou 3 to je 2 schování. Minimálně. To je na červenou kartu. Vystupovat. Mají ty děti k něčemu dospět. Nejužší fjord. Nejužší. Nejužší. Teď je 250 metrů v tom nejvyšším místě. Nejužší fjord. Neroy fjord. To se jmenuje Neroy, znamená úzký. Jo. To je To z je, angličtiny. no, angličtina je tady z toho spíš. Od severu k jihu vzdálenost, plus minus. 1700. No, nějakých 1755, 1775, no, dobrý. Jsi blízko. Délka pobřeží. 25 000. Jo, A nějaký drobný. a 148. To se Správně. nepamatuju už. Protože vím, že to bylo moc díl než tabulka toho celého svazu. Jo. Tak schválně, Marcelko, nejstrmější silnice. To nemám napsaný. Ten materiál. To se musím teprve naučit. Když jsou děcka stejní psanej taháky, tak to je fakt konec. Stajharm Stalheim Splejva. Kajva, no. To byla další učitelka. To jsou takový názvy, jako úplně na hovno. Dobrý, tak se na dneska podíváme, třeba na to projdeme.